Žádný pánský návštěvy, žádný bordel, jinak okamžitě je vyhazov. Dorotka! Vždycky se spolíhej trochu i na sebe, protože ani ten chlap není pán Bůh. Musst überlegen. Du willst oder nicht? Das ist interessant. Takto nalevo to je Ukrajinka, tamhle to je Slovenka, tamhle to je Bulharka a tamhle to je Polka. Bulharku. Doma ma někdo čaká. Veď som ti spomínala. Aj tak nepríde. Až do mesta Aš. V kinách od 13. septembra.